Sokolská župa Karlovarská se u příležitosti státního svátku výročí založení samostatného československého státu rozhodla uspořádat ve čtvrtek 28. října setkání spojené s vysazením lípy v parku u Sokolovského zámku. Vysadili jsme lípu na počest založení státu. Samozřejmě je to i spojený s dnešní velkou sokolskou akcí po celé republice, je to Sokolský běh republiky a my ještě jako místní Sokolové tady z naší sokolské župy Karlovarské jsme toto vysazení spojili k úcti a k památce naší zemřelé dlouholeté náčelnice, činovnice, velké duši sokolské župy Karlovarské sestře Libuše Noskové. Kromě zástupců města Sokolova se akce zúčastnila i rodina paní Noskové. Pocity jsou velice příjemné a hlavně jsem potěšená, že si na maminku někdo vzpomněl. Přece jenom maminka zemřela v březnu a vím, že byla vždycky patriotka a ráda byla v Sokolově, měla Sokolov ráda, milovala tady lidi, Sokoly, kolegy, neustále se scházeli. A tím, že si Sokolové vzpomněli na vysazení právě lípy, tak mě to o to víc potěšilo, že maminka lípy milovala. A vždycky, když jsme šli někde kolem nějaké lípy a ona kvetla, říká, cítíš tu vůni, to je krásný. Cítíš to, takže už jenom ten symbol té lípy je pro mě velice jaksi zásadní a je to strašně krásné. Děkuji všem, kdo to zainicioval. Libuška Nosková už od malička byla věrnou sokolkou, její tatínek ještě kdysi za Falknova byl starostou místní jednoty a Libuška vstoupila už jako pětiletá holčička do Sokola v roce 1938, už měla první zmínky, že byla vlastně na sletě, který strašně oslovil a v roce 1948 tam cvičila jako dorostenka. Samozřejmě pak přišlo komunistické temné období a od roku 1990 Libuška opět tady pozvedla sokolského ducha. Měla neskutečně mnoho funkcí, jak na jednotě, tak na župě, kde byla 26 let v kuse členkou předsednictva sokolské župy Karlovarské, ale hlavně byla cvičitelkou tělem i duší, dlouholetá náčelnice a připravovala pravidelně sletové skladby žen, případně pak seniorů, mužů a žen, koedukované skladby na všech všesokolských sletech po roce 1990. Sokolové v Karlovarském kraji nemají jednoduchou situaci. Jejich členská základna stárne a mladí dnes mají většinou jiné zájmy. Snažíme se, aby jsme fungovali. Covid určitě nikomu nepomohl. Jo. Sokolov, bohužel tady ta základna je spíše staršího režení, takže hledáme a je to vlastně i na místních Sokolech, aby našli ještě další a mladší zástupce. Jinak jako sokolská župa Karlovarská, bohužel tady ta výspa západních Čech i Sudety a ta historie byla dost pohnutá, takže není nás tady mnoho, máme aktuálně 6 jednot, v každé jednotě se cvičí a dělá trošku něco jiného a aktuálně naše členská základna čítá necelých 400 Sokolů. Paní Libuše Nosková získala v letošním roce in memoriam ocenění osobnost města Sokolova. Její medailonek, který zpracovalo naše studio, byl uveden v rámci gala večera a je možné jej shlédnout online na našem YouTube profilu. Zavzpomínat na výročí republiky i na svou kolegyni a kamarádku přišla také řada sokolovských občanů, kterým na závěr aktu zaspívala státní hymnu operní pěvkyně hostující mimo jiné v Národním divadle i státní opeře sopranistka Lucie Silkenová za doprovodu violončelisty Jana Reska. Voda hučí. V červnu letošního roku byl schválen regionální stálou konferencí Karlovarského kraje finální seznam projektů doporučených k zařazení do plánu spravedlivé územní transformace. Mezi 11 strategických projektů se dostala také rekonstrukce a modernizace střední umělecko-průmyslové školy keramické a sklářské v Karlových Varech.
Střední průmyslová škola keramická je vlastně jedinou školou v Karlovarském kraji, která učí kreativní obory, která učí umělecké obory, a vzhledem vlastně k významu sklářství a porcelánu, který pro náš Praž region je velmi důležitý, tak pochopitelně škola, která produkuje odborníky na toto odvětví, tak je jasné, že je potřeba, aby měla velmi dobré zázemí. Proto vlastně ten projekt už má nějakou fázi, běží dlouho, a proto byl vlastně také vybrán mezi ty strategické projekty, že to i sami hodnotitelé uznali, že ten projekt je natolik důležitý pro transformaci celého regionu a pro rozvoj těchto dvou průmyslových odvětví, že byl mezi ty strategické zařazen. Cílem projektu je rekonstrukce a modernizace vzdělávacího zázemí školy, jejíž historická budova je již několik let mimo provoz z důvodu havarijního stavu. To, že projekt za 680 milionů korun patří mezi strategické, znamená, že se počítá s financováním hned v první vlně. A že se předpokládá jeho co nejrychlejší realizace. Samozřejmě, když řeknu co nejrychlejší, tak to v tomto případě znamená 5-6 let. Takže pokud by nebyl zařazen mezi ty strategické, tak by to trvalo určitě ještě o nějaký ten rok déle. Vítězná studie Petr Hájek, architekti SRO, vzešla ze tří návrhů renomovaných architektonických kanceláří. Zachovává část historických budov, navrhuje moderní přístavbu a celý areál pojímá jako propojení školy a veřejného prostoru. V současné době historická budova, včetně obytného domu, je v havarijním stavu, výuka zde nemůže probíhat. A v těchto místech stojí stávající objekt z 60. let, kde probíhá veškerá výuka školy. My jsme se snažili zachytit vlastně v tom řešení toho projektu tu tradici, proto zde zůstal zachován historický objekt, který se domníváme, že je určitou dominantou této části Rybář. A zároveň jsme chtěli, aby budova školy odrážela i moderní vzdělání, které chceme, aby se zde odehrávalo. V té historické části budou jak odborné učebny, tak například kanceláře vedení školy. V té nové části potom ve spodních patrech budou různé dílny. V dalších podlažích potom učebny například jazyků. V tom nejhořejším podlaží, kde máme rozptýlené osvětlení ze severu, tak budou například ateliéry výtvarné. Zde v této části máme tělocvičnu a nad ním hřiště na střeše. Je zde také terasa, kterou je možné využívat pro venkovní výuku. A v té přední části do ulice máme takový ten vývěsní štít té školy. To znamená, máme tady části, kde budou výstavy, výstavní prostory jak pro stálé výstavy, tak pro ty, které se nám budou v průběhu času měnit. Navazuje na to kavárna a knihovna. Náročná modernizace bude probíhat za provozu. Bohužel není možné provoz školy někam přemístit nebo utlumit dočasně, takže už v architektonickém studii je toto záležitost velmi pečlivě řešena a bylo to jedno ze stěžejních kritérií pro výběr té vítězné varianty, tak aby to bylo řešeno co nejefektivněji. V první fázi se předpokládá, že se zrekonstruuje ta historická část, zdemoluje se takzvaný obytný objekt a na jeho místě a v další části volného pozemku se začne stavět ta nová budova. Ta se ale nedokončí celá, protože to je modulový systém, tak vlastně někde v těchto místech se ukončí dočasně ta stavba a teprve až bude moci dojít k přesunutí výuky do těchto prostor, tak bude demolován současný objekt ze 60. let a bude ta nová stavba dostavěna o ty dva chybějící moduly. Škola nabízí mimo jiné unikátní obory pro studenty a také se počítá s možností pro rekvalifikaci některých profesí spojených s transformací regionu. Bude to mít přínos v několika rovinách, bude to mít obrovský přínos pro samotné město Karlovy Vary, kde dojde vlastně k revitalizaci celé čtvrti, kde se keramická škola nachází. Bude to mít přínos i pro samotnou školu třeba ve spolupráci s vysokými školami, kde by rádi konali různé projekty, ať už se Západočeskou univerzitou, ale i třeba UMRUMkou v Praze,
A v neposlední řadě ten přínos bude také, že se očekává spolupráce s jiným strategickým projektem v rámci Fondu spravedlivé transformace, a to s Kanceláří pro kreativní region, tou Kanceláří 4K, kde se právě čeká, očekává, že by tam byla velmi úzká spolupráce mezi s touto nově vytvořenou kanceláří a právě keramickou školou. Souhrnné informace o projektu najdete na stránkách Karlovarského kraje v sekci Územní plánování. Další ročník chebských meganápadů se uskuteční v příštím roce a za podmínek, které provázely i jeho druhý ročník. Participativní rozpočet se nám ve městě už od počátku podařilo nastavit velmi vhodně, takže ten stávající systém už může procházet jenom velmi kosmetickými úpravami. Dá se říci, že ty úpravy, které následovaly mezi prvním a druhým ročníkem, což znamená zvýšení alokace na 1 milion na jeden projekt a vlastně odbourání nutnosti mít garanty toho projektu, se ukázalo jako velmi přínosný, takže to zachováme i pro příští rok. Takže v první polovině května 2022 budou občani opět hlasovat o vlastně úspěchu dalších návrhů. Doufáme, že jich bude dostatek a zájem o hlasování bude stejný, nebo minimálně stejný jako v letošním ročníku. A podmínky zůstávají podobné, co znamená znovu maximum 1 milion korun na jeden projekt a celková alokace 5 milionů. Některé z meganápadů z prvního ročníku ještě čekají na realizaci. V realizaci je řada projektů z ročníku druhého. Drtivá většina projektů už je hotová, zbývají dokončit hlavně projekty, které má ve své gesci odbor investiční nebo odbor správy majetku, takže jsou rozpracovány poslední 4 projekty z těch, které je zapotřebí zrealizovat. Patří k nim například hřiště pro psy, které by mělo vzniknout, patří tam také vlastně hřiště třeba v hájích, případně některé další menší projekty, ale vše by mělo být hotovo nejpozději do konce listopadu letošního roku, takže ta podmínka realizovat všechno do 18 měsíců od hlasování bude splněna. Další meganápad vzešlý z druhého ročníku, ohniště u rybníka na Maškově, je zrealizován. Předkladatelka nápadu paní Alice Vaculová společně s dalšími občany vybudovala ohniště u rybníka Maškov své pomocí. Město zafinancovalo výrobu a transport laviček a stolů v celkové výši 5000 korun. Již v roce 2016 nechalo město Sokolov zpracovat studie na bezbariérové úpravy objektů většiny základních a vybraných mateřských škol v Sokolově. Nyní byl zpracován projekt na bezbariérové úpravy objektů základní školy v ulici Pionýrů. Město Sokolov bylo úspěšné v žádosti o dotaci, co se týče bezbariérovosti na pavilon prvního stupně. To znamená, že děláme všechno pro to, abychom umožnili bezproblémovou školní docházku i handicapovaným dětem. Ta žádost, kterou jsme dali, tak byla přes místní akční skupinu, přes regionální operační program, a my jsme si mohli sáhnout až do výše 95% z uznatelných nákladů, což v částce 3 miliony korun, to je částka, kterou předpokládáme, že celá realizace bude stát, tak činí opravdu bez 150 tisíc celou částku. Těch 150 tisíc korun půjde za městem Sokolov. Co se týče samotné realizace, tak rádi bychom tam udělali bezbariérové schodiště nebo rozšířili schodiště, bezbariérové WC. Součástí zakázky bude také realizace výtahu a chceme také upravit venkovní posezení. Realizace této zakázky proběhne v letních měsících, to znamená o prázdninách roku 2022. My zakázku vypisujeme s dostatečným předstihem právě proto, že pro toho, kdo bude chtít vysoutěžit tuto zakázku a realizovat ji, tak může být menším problémem třeba příprava toho výtahu, objednání výtahu, protože víme, že ta doba dneska je taková, jaká je, a opravdu všechno počínaje výtahem a konče stavebním materiálem se složitě schání. Základní škola v ulici Pionýrů se profiluje jako sportovní se zaměřením na fotbal, volejbal a atletiku a mezi priority patří výuka cizích jazyků. We'll be right back.